Přátelé, řekněme to na rovinu, mělo by být 55, je 55, já tam nevidím na radnici, cca. Kolik je? 56, tak to nesmíme promeškat. V 54 jsme zhasnuli oficiálně celé náměstí, tady tohleto úžasné, pojmenované po prvním prezidentovi Československa, kterého tady na náměstí taky krásně máme, Tomáše Garrigua Masaryka. Letos navíc slavíme 100 let od založení Československé republiky. Krásný odpoledne, večer, moc jsem se na vás těšila. Doufám, že jste všichni dobře oblečení a já budu zpívat a budeme se spolu tančit a zpívat, takže nám bude spolu krásně. Mít rád bližního svého, co na tom je tak zlého, avšak já jsem v rozpací. Dělem svým děj řád, nebo mám o tvář jen vzácnou mastí. Takže řekněme, že za 15 vteřin se nám rozsvítí a pojďme na to společně všichni. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 5! Ještě krásné. A na poprvé, jako Pája. Děkuji samozřejmě za krásné jméno pro nás vánoční. Ruce studí a v zemi padá sníh, bohatí i chudí, sever i všechen ten stres se dnes změní ve Vánoce. Studeným venkem budou lítat vločky, s nimi tajný přání dětí. Bože, jak to letí, rok zase utek a hlavní téma je opět dobrý skutek. Tak zavři oči a přeji si, co chceš, snad se něco stane, než je zas otevřeš. A třeba se svět změní aspoň na jednu noc, a dnes se sny plní, wow, snad se něco stane. Voní svařák a koledy zní, na každém rohu modlí se Bohu a čekání na večer je pro někoho nekonečný. Wow. Ruce studí a k zemi padá sníh, štěstí rodin a smutek těch rozpadlých nic nezakryj a nezmění, neboj, nic to není. Wow. Tak zavři oči a přeji si, co chceš, snad se něco stane, než je zas otevřeš. A třeba se svět změní aspoň na jednu noc, dnes se sny plní. Wow. Snad se něco stane. Snad se něco stane, než je zas otevřeš. A třeba se svět změní aspoň na jednu noc, dnes se sny plní. Wow. Tak zavři oči a přeji si, co chceš,
snad se něco stane, než je zas otevřeš. A třeba se si změní aspoň na jednu noc. A dnes se sny plní, snad se něco stane. Zemi padá sníh, bohatí i chudí, sever i jih, všechen ten stres se dnes změní ve Vánoce.